Kočka, čoutka. Ale na prvou to namoká. Ale taky mě je. Nebyl. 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 Nebyl.
hlavně dobrá na restauraci, když jsem člověk. Jo. Zjistil, že je otávě. Pozor na drze oko. Ukážte, pane. No, já už ale začínám chytat si jenom barvu tu tričko. Ukažte, pane. Dobrý. Jo. Tady akorát já potřebuji nějak vychytat, aby to nedělalo ty... On to už proč máš spíš jako nic moc? Já prostě budu rozhodnout, jestli to dá do budoucna. Na centro. Co to jídla? Připomněla mu to jídlo něco? No. A bylo to nějak dál, jak musí potřebovat. Je důležitý, co je to? To je. Ale jí se to, já se to vyšším. Ale jí se to, ne? Ale jí se to, není to jako, že by to bylo nějaké. Slovika, co slovika? Jedla, ale asi ta kočka, ne, kočka to nebyla. A bylo to zvíře, bylo to s člověkem. Teď už natáčím. Jo, to je světlo, to je možná to ono. Pána nám potraví určitě. Na zdáry, je zima a strašně smrát. No takže jsem slyšel, že tady straší. Uá. Maska. Hej, tady někdo straší. Uá. Uá. Jo, někdo má na hradě bílou paní, my máme na hradě pěnohrávo mužíka. Tak se bojím. Já se pod tím okra. Vydávání obědu dravé zvěře. No. Raz a dva. Prostě nejde. Tam sedmu jako ten kibic, jo.
Kde to bylo kompletní? Jaký kibic? Kde je tady kibic? Jaj! Večerní parita na večeři. Raz, dva, tři. Štědrovečerní. Tak začínáme úvodní hru, jdeme vpravo. Krásně nám napadl sníh přes noc. No já zkusím něco, nějaký nechci. Tady nám jdou další soutěžící. Tak, co to je? Petře? Se domluvte? Já myslím, že to přelívají. Ale já nevím, čeho to přelívají. To je jedno, to je vstupný.